Dneska pojedete, pane Špáňa. Dneska Jesenice, Blatno a do Chýše. A co tam? Jaký program bude? No, tam budeme na samozřejmě zámek Pivovar. A když to dobře dopadne, přijde tam Váňa, tak pojedeme ještě k Váňu. Jaký překvapení. Na koníčkách. Na koníčkách. Oni by to rádi viděli, ale víš, ale to zatím. To je překvapení. Tak jo. Můžeš tam zalistovat jako takhle. No ne, to jde. Ty všechny jsou zde. Jo, aha, jo. Takže já to musím dát teda těm, aby náhodou nebylo ještě víc. Vzám ty tady, ale to dostaneš. Jo. Nebo mladá ty vrme. Čau. Na zadním plato do sbírky. Tam jsou sbírky.